Umtarata, bumtarata, otevřete svoje vrata. Umtarata, bum, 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 pojďte všichni před svůj dům. Slyšte, slyšte, všechněm našim lidičkám, chase, strejcům, tetičkám, na vědomost se dává velká, převeliká zpráva, že do kraje zavítali vojanští páni za účelem verbování zdravých a statných junáků, lamželezů a siláků, aby palaš vzali, s vojskem mašírovali proti těm psům pohanským, Turkům nekřesťanským. Z tohoto titulu vyzývá se jeden každý mládenec, aby nic nemeškal a do hospody spěchal, kde vojanští páni slavné odvody pořádají. Každému zánovní mundur přidělí a z obyčejného chasníka švarného husara rázem udělají. Bumtrata, bumtrata, otevřete svoje vrata. Bumtrata, bum, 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 pojďte všichni před svůj dům. Dál. Co vy mi nesete? Není to zpráva zrovna k popukání. Stalo se snad, nedej bože, Honzovi něco v robotě. Co by se stalo? Ten je zdravej až moc. Posílá mě sedlák a vzkazuje, že už má dost toho věčního čekání. Buď prej dluh splatíte, nebo dá mocí ouřední zabavit celou vaši chalupu i s přistodůlkem. Jezus, mamko, te... Kde bych já neboha vzala teď nahonem 12 zlatých? Musím mi počkat. Přece by nám střechu nad hlavou... Inu, sedlák je sedlák. A peníze jste si půjčila. Půjčila, abych si mohla kravičku dostavení pořídit. A taky bych ji poctivě do posledního grošíku splatila, kdyby bejvala dala nějakej ten kloudnej užitek. Můžu já za to, že mi do dvou neděl uhynula. Pane bože, kam my se teď vrtnem? Kam hlavu složím? Věděl bych o něčem. Víte, Aninko, vy jste pořád ještě čupr ženská. Pohledná, fortelná, kulaťoučká jako modranskej čbáneček. A když se o posvícení pěkně nastrojíte... Poslechněte, karafiáte, z vás se stal na starý kolena nějakej lichometník. Vás je prošedivej život vdovy věčná škoda. Může bejt, ale co naplat? Ty vaše medový řeči mi toho mýho deboštička nevzkřísí. To nevzkřísí, ale jsou tu taky jiný. Živý. Jiný. Aha, třeba já? Svobodnej, solidní policajský řemeslo a tak starej, abych nesvět ženu potěšit, to taky ještě nejsem. Zkrátka a dobře, co budu chodit kolem horký kaše? Aninko, vemte si mě. Báco, co to bouchlo? Do měsíce můžou být ohlášky a na Jakuba můžem klidně spadnout z kazatelny. Člověče, mějte rozum, přeskočilo vám, co by tomu řekli lidi a co by tomu řekl Honza. Ten váš Honza tady toho už moc neřekne. Přijeli verbíři, pomašíruje. Do války? Kam jinam? Jezus, manko, te tohle ještě scházelo. Co budu dělat? Teď co jenom budu dělat? Nastěhujete se ke mně. Kluk dostane palaš. Bůh ví kam, až ho služba zavane. Nešahejte na mě, mám z vás husí kůži. No. Proč pak hned tak peprně? Já vám přijdu pomoc. A já vám říkám, že vaši pomoc nepotřebuju. Co chcete teda dělat? Že vám teď sedlák vezme chalupu, na to můžete vzít jet. Poslouchejte, že byste si naposledy přisadil. O, co by... Tedy přisadil. A teď pomáháte. Na 100 000krát děkuju za pomoc.
A teď vypadněte, nebo vás majznutím pantoflem. Tohle to vy mě, ouřední osobě, budete litovat. Trpce litovat a toho vašeho klacka. Ale, co pak se tu ta ouřední moc tak naparuje, mámo? A vydá, tady ho máme, chasníka. A rostlýho, ramenatýho, po takových je ta největší poptávka. Nezdá se vám, mámo, že nám v té naší chalupce něco tuze zaclání? To se povedlo. V naší chaloupce. To se povedlo. Řekla jsem vám jasně, abyste šel. Tak pojď, kamaráde, mám tě vyníst, nebo půjdeš sám? Budete litovat. Oba. Takže vyníst. Necháš toho? Jen počkej. Však oni tě přejdou roupy. Rabijáte jeden. Rabijáčka. A je to. Honzičku, chlapče zlatý, vem si rovnou kabát, musíš zmizet. Pepsi jsou verbíři. Ale mámo, přece nebudu utíkat jako nějakej strašpitel. Před verbířema? To není žádná ostuda. Jen jdi, ono ti to na škodu nebude. Něco poznáš, lec čemu se přiučíš. Takovej vandr není pro mladýho člověka nikdy k zahození. Tak dobrá, ale jenom na pár dní. Dokavát tu nebude, čistej vzduch. Když jsem já šel Doubravou, zahřmělo mi nad hlavou, třesky, plesky, mračna, blesky. Dobrý odpoledne, babičko. Napodobně, synáčku. Kam pak? Do světa? Do světa, babičko. Večer už je pomalu na krku. Vyšli pak, kam dneska hlavu složíš? Inu, kam? Nejspíš tamhle pod tu divokou hrušku. A to já bych věděla o něčem šikovnějším. Asi tak 2 hodinky cesty odtud. Ale k tomu je zapotřebí chlapíka, co se jen tak něčeho nezalekne. Jestli jde jenom o tohle, tak bát se, to já se nebojím ničeho. Ani samotného čerta ne. Potom si ten pravej. A o co by jako mělo jít? Omlejn? Strašidelnej. Kdo tam straší? Čert. Teda 2. Jestli máš ale dostatek kuráže a drobet fištrónu pod čepicí, mohl bys ty 2 čerchmanty z mlejna vypakovat a sám se tam usadit. Jako mládek? Jako mlinář. Zdejší lidi by ti za to ještě blahořečili, kdyby nemuseli vozit obilý kraj světa a měli mlejn zasejt pěkně u nosu. A to já se do toho strašidelného klepáče zrovna podívám. To bude nejlepší. Naschledanou, babičko. Šťastný pořízení, synáčku. I na moutě tady je ale spoušť. Jeden by dočista řekl, že se dostal do nějakého tuze začarovaného zámku. A což teprve zvenčí? Vantroky schynilí, kolo se pro samourez ani nepohne a střecha si zrovna koleduje o poctivou doškovou záplatu. To se hned pozná, že tady schází, jak se patří hospodář. No nic, však já to tu dám brzy do pořádku. Jenom... Co budou zač ty hejhulové rohatý, co tady provozujou tu neplechu? Tak se mi zdá, že to v Turánu poznám. Honzo, rozum do hrsti a pěkně do stínu tadyhle zatrá. Ty, Kleofáši, já ti tu čichám, dě jakou pečídku, nebo co? Dovi, co čicháš, Mariáši, s tou tvou věčnou rýmou. A bůžu já za to, dyť je datob v šivým světě porád zibá, jak v řeznickým sklepě. Pak přiletím seb a tady zas celou doc táhne od vody.
Ach, Kleofáši, jak by tě se stejská popekle. A mě, ani mi nevzpomínej. To teploučko. Ten klid. Ta pohodička. Vyhřívat se na rozpáleným roštu. Vyválet se v řeřavým uhlí. Zalíst si do komína, kde tě hladí měkoučký saze a po celém těle šimrají iskřičky. Skočit si na půl litr vařící sebůli. A to jídlo. Hadži! Je to pravda? Je. Už to zase cítím, je jakou pečídeku, nebo co? Už zase začínáš. Ale já cítím. Povídám, že tady můžeš cítit tak akorát svůj vlastní pšouk. Kde by se to vzala jaká pečínka? Tady, podívej, Kleofášku, z kapsy ti čouhá detopejr a jakej tuč jde. Pardie kopy, to dáš to sem? Dedáb. Ten je můj. Já ho dašel. A já ho ulovil. A upek. Čubak, nevidíš, že už je skoro dopečenej? Kleofáši, takže ty jsi ho přede mnou schoval? Dej mi pokoj. Kdybych přilít pozdějc, tak bys ho zbaštil sám. Neotravuj. Ani kousek bys kamarádovi nedal. Abys věděl, nedal. Taky dobře. Ale je dobře, mysli, já mám taky něco schovadýho. Cože to? Jo, housle. No, to si pošmákneš. Jed, počkej, až spustím. To bude tadec. Dost, Mariáši, dost. Přestaň s tím, nebo to bude má smrt. Dostadu kousek detopejra. Mariáši, měj rozum. Když detopejra rozdělíme, oblízne každý pár kostiček a nenajíme se ani jeden. Jak chceš. Ne, dost, Mariášku, prosím tě, dost, nebo se zalknu. Dostadu kousek. Dostaneš. Biskupa? Ne, biskupa ne. Povídám, dostadu biskupa. Dostaneš, Mariášku, dostaneš. Jenom už pro všechny hříchy světa přestaň. Co to máš za prokletí housle? Vyhadloval sebě rádo v lese s nějakou babkou. A to musí každý hned z fleku tancovat? Do, stačí dasadit šbitec a v duchu vyslet na toho, kdo má tancovat. Rome, to by bylo něco... Na toho draka. Da jakýho draka? Za devaterýma lesama, sedmerýma potokama a třema poustevnama je království a tam se nedávno uvelebil drak. Pětihlavej. A tenhle ten drak si vzal do hlavy, teda do hlav, že poobědvá dceru samotného krále. Dovidíš, a ty se tady dohaduješ o detopejra. Král dal vyhlásit, že kdo princeznu vysvobodí z dračích pařátů, toho nemine její jasná ruka a půl království nádavkem. Zatím si na draka ještě nikdo netroufnul, ale s těma zatrachtilejma housličkama... Jo, ty jako byslíš? Utancovat ho? Není už zrovna nejmladší a nechat ho zatrdlovat pár těch zbrklejších kousků. Počkej! Čicháb! Čicháb! Už zás. Ale čicháb! Člověčidu! Člověčinu? Eči! Je to pravda. Tfuj, to sebe se lek!
Propuje trán ze všech stran, hrybová koule do tebe prešť. Co tu chceš, ty bílý maso? Udělat tady konečně pořádek. Pakuj se odsud, debo... Nebo co? Nebo z tebe uděláme fašírku. Na roštu tě upražíme, nad cimprcam prosekáme. Jdi k šípku, moulo. Teď si spolu o něčem vážně promluvíme. My se s tebou vůbec nebudeme... A dohodneme se. Podívejte, mrťafové, mlejn je tu od toho, aby lidem dělal z úrody mouku, a ne, aby tu stál jen tak bez užitku a chátral a chátral. A protože vy dva, jak jsem vás tu tak pozoroval, na kloudnou práci asi nešáhnete, budete to vy, kdo se odtud bude pakovat. My, že se... Řekni to ještě jednou. Pakovat? Aha. Pokud vím, čerti byli odjakživa doma v pekle, a tak si myslím, že byste tu mohli přestat zaclánět a vrátit se hezky domů k mamince. Když by to bábe dakázádo, služba je služba. Nebav se s ním. Teď jde jen o to, jestli půjdete po dobrým, nebo vám budu muset drobátku pomoct. Roztrháme, rozsekáme, rozmašírujeme. Takže drobátko pomoct. U všech rohatejch housle, vzal dáb ty housle. Přestaň, hned přestaň, chlape. Až mi něco slíbíte. Neblázni, člověče, s peklem není radnost si zahrávat. Já mám pro strach uděláno. Kleofáši, tak buď to slíbíme, já už sotva lezu. Co v pekle? Nějak jim to už vyložíme. A pak bude zase teploučko a klid a pohodička. Jásku, pomašírujete hned teď rovnou cestou do pekla? Do je. Co ty, mameluku? Hodem, Kleofášku, řekni, že jo. Tak jo. Teď mi se vem koncem do toho našeho pekla už těšíme. Tak se mi líbíte, prevíti. No tak, co otálíte? Šťastnou cestu. Mariáši, soustřeď se. Raz, dva, tři. Krucajdyš, to byl fofr. No nic, Honzo, jde se na kutě. Ráno tě čeká moc choulostivá robota. Když jsem já šel Doubravou, zahřmělo mi nad hlavou. Třesky, plesky, mračna, blesky, když jsem já šel Doubravou. Nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát. Nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát. Že jdu do tý nepohody na housličky hrát. Pomine hřmění, ustanou blesky. Pomine hřmění, ustanou blesky. Vysvitne nám sluníčko, bude zas hezky. Tak se mi zdá, že jsem u cíle. Smradu jak v rasovně a tohleto chrápání sotva pochází od člověka. Hej, hola, kde jste kdo? Kdo se toho považuje budit mě z mých dračích snů? Poledne pomalu na krku, to se nestydíš ještě vyspávat? Polez ven! Komu týkáš? Komu týkáš, lidské červe? Nejsem žádnej červ, ale Honza. A kdo jsi ty? Já jsem ten hrozitánsky ukrutánskej s
deset sakramentskej a prach milionovej drak, zvaný Šarkán pěti hlav. Kdo se opováží vejít mi do cesty, toho v Turánu schlamstnu jak marinu. I mě? V tomhle tom nedělám výjimku. Jenomže já se jen tak nedám. Co když tě zmůžu? Ty bys mě rozesmál, červe. Za svých 160 let jsem spořádal na 52 princezen, na 80 kněžen, 99 hrabinek, 120 barones a rovných 200 komtes. Kolik rytířů a junáků se pro ně se mnou chtělo pustit do křížku, ale všichni do jednoho skončili na chlup stejně. Udělali společnost těm krasotinkám mým prostorným teřichu. A ty dopadneš zrovna tak. To se říká, kdo ví jestli. Co si to dovoluješ, ty cíplino? Tady se bude tancovat, jak já budu pískat. Chyba, jak já budu hrát. Co to je? Nohy mi sami od sebe. To máš za těch 52 princezen. Nech toho, muzikante, nech toho. Za těch 80 kněžen. Muzikante. 99 hrabinek. Já už nemůžu. 120 barones. To mě loupe v kříži. Rovnejch 200 komtesek. Na všechno se ve mně vadí. A za všechny ty mládence, co ty panenky chtěli před tebou zachránit. Slitování, vždyť já jsem skrz naskrz prolezlej nemocema. Slitování. A ty jsi měl někdy s někým slitování? To máš za to, že jsi celý ten svůj dlouhý život škodil lidem. Ať tě smíje třikrát obtočí, ať tě černý salamander bez paní pakouše, ať tě... Je po něm? Úplně. Je. Vy jste? Jasná, krásná a urozená princezna Krasomíra. Kdo jsi ty? Honza. Princ Honza. I kde pak? Obyčejnej Honza z chalupy. Cože? Obyčejný z chalupy? Oh. Chuděrka malá, omdlela, je z toho všeho celá zmátožená. No nic, donesu ji domů, však oni si ji tam už dají do pořádku. Proč ten slavík na trnečce sladce zpívá, když se na mě žádnej chlapec nepodívá. Chlapec srdce upřímnýho natrhala bych mu kvítí voňavýho. Pověz mi, čekanko, čekanko u cesty, kdy mi budou dávat věneček nevěsty, kdy se budou
Synáčku, kdo pak to sem pospíchá od dračí skály? Chlapec jako z růže květ a na rukou nese můj tyton do kolenatej, naše princezničku. To, abych si přichvátla a honem zvěstovala tu radostnou novinu panu králi. Veličenstvo! Veličenstvo! Co nese, Madleno, že jsem vtrhla jako do maštale? Vaše veličenstvo, princezna. Co je s ní? Snad jí drak? Už ji nese. Nese? A kdo? Zachránce. Chlapec jako malovanej? No tak rychle, co čučí nemehlo. Přines okamžitě džbán toho nejlahodnějšího vína, ať připijeme udatnému ženichovi. A ještě něco? Už jsou tady, veličenstvo? Dobrý den ve spolek přeju. Co to je? Co jako? Tohle, že má být ten vzácný rytíř? Neříkala jsem rytíř, veličenstvo. Povídala jsem... Pušuj, trdlo. Co jsi zač? Honza. Z chalupy, tati. Krasomíro, co jsi mi to udělala? Když on mě zachránil. Já dojdu pro to víno. Nikam nechodila. A nebo šla. Musíme přece připít našemu hrdinovi. Tati! Zabav ho tu chvilku, dojdu pro stráž. Co chceš dělat? Vsadit ho tam, kam patří, do hladomorny. Jsme tu teď beze svědků. Nikdo se nikdy nedoví, kam ten slamotrus zmizel. Mm-mm. Na něho jsme krátcí. Kdo? My? Já se svými řády za chrabrost a lstivost v boji, že nestačím na takového hňupa zahnojeného. Dokud má housle, tak nestačíš. Housle? Jak si myslíš, že jsi mohl toho draka holýma rukama? Začal hrát na ty své kouzelné skřipky a draka utancoval k smrti. Ale to je úžasné. Dovedeš si představit, jak by se s těmihle houslemi vedla válka? Stačilo by postavit se na kopec a celé nepřátelské vojsko jednoduše roztancovat. Jenže zatím visí housle u pasu tamtomu. No a ten je jenom tak nevydá. Tak se na to musí jinak. Odpustějí, vašnostové, ale co je šeptem, to je čertem. A co se neposadíš, mládenče, neuděláš si pohodlí? Děkuju. Ty housle si neodložíš? Nepřekážejí ti? I ne, děkuju za optání. Prosím, tady je to víno. Může jít, Madleno. Ale já bych... Šla. Jak vaše veličenstvo poroučí. A ty, Krasomírko, mi podej poháry. A taky tu lahvičku s tím práškem. Tak, tenhle pohár bude pro hosta. Ať slouží. Na chrabrost našeho hrdiny. Na jeho odpočinek. Líbí odpustit, pane král. Cože tu máte tolik mečů, šavlí, bambitek a čertví jakých jiných nástrojů na mordování lidí? To všechno jsou mé vlastní trofeje z bitevního pole. Já jsem totiž ten nejstatečnější a nejsrdnatější král na celém světě. Tati. Tak třeba tenhle ten rapír. Už spí. Po tom prášku se neprobudí dřív, jak zítra ráno. Tady máš ty housle. Housle, housličky moje, s vámi já ovládnu celý svět. Propětran do čepice, kde to jsem? V jaký díře jsem se to octnul? Dveře železem kovaný, na okýnku mříže na dva palce tlustý. Na moutě kutě
Vždyť ona to bude nakonec nějaká šatlava. Že by mě ten král s tou jeho napudrovanou majolenkou... A kde jsou housle? Že by kvůli nim? Že by se ke mně proto tak úlisně měli, aby se zmocnili těch skřipek? Ne, žádnej tvor na světě nemůže být tak nevděčnej. Vždyť jsem tu cácorku zachránil od jistý smrti. No jo, co bych tu ale jináč dělal? O lidská proradnosti. Na čerty jsem vyzrál, s drakem jsem si věděl rady, ale na falešný lidi jsem holt krátkej. Haló, pane Honzo, jste tam? Kůry nebeský, já z toho všeho už asi dočista sfamfrněl, teď já slyším... Pane Honzo, slyšíte? Jakoby to volal někdo z podpodlahy. Ibaže slyším... Tak mi pomozte s tou dlaždicí. I pěkně vítám, panenko. Seberte se a honem odsud. Chodba ústí v bučině pod hradem. Proč tak nakvap? Sotva dostanu návštěvu a tak pěknou a ouhlednou návštěvu už mám vzít nohy na ramena. Pan král vás tu jinak umoří hladem. Z tohohle žaláře se na světlo boží nikdo nikdy živ nedostal. Pokud ho nepřišla vysvobodit jedna hezká modrooká panenka, která zná od žalářů tajný chodby. Tatínek byl zedník a stavěl tohle vězení. Udělal si přitom ten východ. Člověk nikdy neví, kdy se může dostat za mříže, říkal. Znal asi dobře věrolomnost svýho krále. Když jsme u toho, co pak dělá pan král s mýma housličkama? Chystá se do války proti sousednímu králi. Ale tomu nesmíme dovolit. Musíme honem něco udělat. Vy se teď musíte zachránit. Musím zachránit všechny. I tyhle ty pomněnkový kukadla. Slibte mi, že teď hned odejdete. Jak teď můžu odejít? Jděte! Já mám o vás strach. Tak dobrá. Ale jenom do té doby, než přijdu na to, jak na krále vyzrát. Pak se vrátím. S Bohem! Na brzkou shledanou. Jak pak ti vlastně říkají, panenko? Madlenka. Tak na shledanou, Madlenko. Tahle naše hospoda, přepěkný stavení. Tancuje tam v kole moje potěšení. Tancuje tam, tancuje zvučnou kalamajku. Ve vlasech má pentli novou kacabajku. Kacabajku červenou jako chrpu oči. Když se do nich dívám, svět se mnou točí. Podívejme se. Třešeň srdcovka. A třešní má jen olito. To si, Honzo, pošmákneš v tom parnu. Ty ale jsou. Dobrou chuť, synku. Je? Dobrý den, babičko. Jak pak se vede? Ani se neptejte. Byl jsi v tom mlejně? I byl. A čerchmanti tě doběhli. Ale kde pak? Ty už se v tom klepáči neukážou. Tak co se kavoníš? Když já těm otrapům rohatým vzal takový kouzelný housličky. To jsi dobře udělal. Kdo ví, jaký altria by s nima po světě tropili. Utancoval jsem k smrti pětihlavýho draka. Dobře. Vysvobodil jsem z jeho spáru jednu princeznu. Ještě líp. A měl jsem ji dostat za ženu. A proto se mračíš? Místo toho mě pan král dal vsadit do hladomorny. I kakraholte. Ale jak vidím, utekl jsi. Jenže mu tam zůstaly ty skřipky. Ači, k
čemu by ti byli? Ale v rukách toho krvelačního krále... Už to mám, už vím, co tě trápí. Ty si zoufáš kvůli tomu svýmu dlouhatanskýmu nosu. Nosu? Pro Pietran do čepice? Co to? Ty ti mě narostl nos jako jelito. Tak tohle mi ještě scházelo. Co pak se před ní můžu ukázat s takovým klofákem? Neboj, máma tě bude mít ráda, kdyby ti třeba z kozlí rohy narostly. Jak já teď za ní můžu přijít a říct jí... Co pak? Víte, babičko, tam v tom království je jedna modrooká. A ty ji máš rád. No. Tak na, a vypij to do dna. A pak se podívej tamhle do studánky. Babičko, babičko moje zlatá, nos je fuč. Jak se mi to ale mohlo stát? To po těch třešních jsou očarovaný. Hrome, to by bylo něco na toho krále. Tak se nedej zdržovat a trhej, trhej. Proč ten slavík na cimbuří stále zpívá, když se na mě žádný rytíř nepodívá? Rytíř jmění nesmírného, aby bylo moje i to, co je jeho. Povězte, princové, hrabata, knížata, kdy mi budou dávat korunu ze zlata, kdy se budu vdávat, kdy mi budou dávat korunu ze zlata. Kupte třešně, třešně srdcovky, sladový, medový, žádnej nejed takový. Ukáž? Co stojí? Tenhle ten košík? Rovný dva zlatý. Cože? Dva zlaté za pár třešní? Však si taky dají do trumpety jemnost, slečinko. Kdo okusí tyhle třešně, ten na ně do smrti smrťoucí nezapomene. Dej je sem. Tady jsou. Kdo je to, Krasomírko? Poslouchej, nejsi ty špion sousedního krále? Ale kde? Prodávám třešně, sladový, medový, žádnej nejed takový. Jak vidět, prodal jsi, seber si tedy své saky paky a neokouněj mi tu pod okny. Jak si vaše veličenstvo ráčí přát? A ochutnají, ty třešně jsou tu ze vzácný sorty. Jen co je pravda. Kde věří, Madleno? Šla a zapla mi vzadu tu přesku. Jak poroučíte, veliče... Ježíšku na křížku, veličenstvo. Nejdřív mi podá ten hřeben. Jejde, Nánku, jasnosti, co vám to... Já spěchám. Já taky. Ale já spěchám do boje, Krasomírko. Pochop, že... Pro boha, dcero, jak to vypadáš? Tati, co to máš? Co se ti to stalo? Co ti to narostlo? Takový... Směšný nos. Cože? Zrcadlo. Co to mám? Co se mi to stalo? Co mi to narostlo? Takový... Směšný. A zasloužený. Jemináčku, Honza. Honza? Jak to, že není? Co tu děláš? Pořádek. A taky prodávám třešně. Ten kupec v té kápi? Ty třešně? Ten nos? Dám tě okamžitě katovi. Stráže, stráže! Klid, pane králi, klid. Než zavoláte ty vaše stráže, měl byste vědět, že já jedinej vás můžu zbavit té parády. Ať sem jdou okamžitě stráže! Počkej!
Jestli je to tak, jak říká, dáš ho popravit? A co potom? Ano, popravit. Kdo by si mě vzal s takovou okurkou? Ale nejdřív ho dám pěkně zmučit. A co ty? Nebo si myslíš, že tě bude brát vážně jediný voják z tvého vojska? Nosatý vojevůdce. Nosatý? Dobrá. Když nás zbavíš těch nosů, nedám tě zmučit. Já chci víc. No dobře, nechám tě tedy odejít bez trestu. Já chci víc. Víc? Co můžeš ještě chtít? Svý housličky. Ty, křupane jeden zahnojená. Nosatý vojevůdče. Tady jsou. A tady meducínka. Jedna flaštička a... Dej sem. Je pryč. Dívejte se, už je zase takový, jako býval. Dej sem, proklatý nos, kvůli němu. S těmi houslemi bych se byl stál pánem světa. Co jsi mohl dělat? Mohl donutit mě s pomocí těch skřipek, abych vám vydal ty flaštičky. Ty, já tě. A máte po meducínce. A já jinou nemám. Musíte zůstat tak. Aspoň vás už nikdy nenapadne vymýšlet války. A my půjdeme, Madlenko, k naší mámě. Domů. Když jsem vyšla z lesíčka, kráplo na mě z nebíčka, třesky, plesky, mračna, blesky, když jsem vyšla z lesíčka. Nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát, nevěš, milá hlavu, nemusíš se bát, že jdu do tý nepohody na housličky hrát. Minulo změní ustály blesky, minulo změní ustály blesky, vysvětlo nám sluníčko a je zas hezky. Hudry, hudry, starý kropák! Dejte sem kus žvance, duše zatrachtili! Jemináčku! Ale, to jsou k nám hosti. I pro krvavý koleno. Vždyť je to ten Vandrák. No to jsou mi pěkný věci, hasačerti. Neslíbili jste mi náhodou, že pomašírujete rovnou cestou do pekla? A na dobro? Když oni nás tam nechtějí. Vyšoupli nás šupito presto zpátky na svět. Prej, máte svou přidělenou živnost, strašidelný mlejn, tak si ji, jak se patří, hleďte a sekejte dobrotu. A takhle vysekáte dobrotu? Přepadávat poctiví lidi jako nějaký arcimordýři. Když by bábe hrozitánský hlad. Vandráku, buď ty dobroty a dej nám něco k snědku. Což, o daní by nebylo, ale když my k snědku nemáme sebou lautr nic. Máte to marný, kostohryzové, budete si muset obstarat jídlo sami. Sami? A poctivě. Jak? Poctivě. Jít k někomu do služby a na živobytí si vydělat. Kdo by nás vzal do služby? Čerty! Teď by se nás lidi báli. Tak víte vy co, bambulové? Já vás vezmu jako chasu zpátky do mlejna. Ale to vám povídám. Žádný ulejvání. Nebo popadnu čarodějný housličky? Nepopadneš, synku, nepopadneš. Ty housličky jsou totiž moje. Svou službu vykonali, teď poputujou zase na hřebík nad Almárku v mý chaloupce. Tady je máte, babičko. Dám vám za ně tuhle ošatku kouzelnýho bejlí, co zažehnává všechny neduhy. Děkujeme mockrát. Děkujeme. A teď hajdy za mámou. Naschledanou, babičko. A vy pojďte, čerchmanti! Teta, prosím vás, debděla byste taky něco datu bojí rýbu? To víš, že měla. Tenhle kořínek sroupej na posezení a
Uvidíš, jak se ti uleví. To je dobrý, to je trbký. Bam, mele maso, mele ho na mísu, mísa se má. Juchajda a holadria je po rýmě, už je ze mě zasejc normální čert. Teda mlinářskej. Co tady chcete? Čekám tu na vás. Co chcete? Přišel jsem vlastně z moci ouřední. Sedlák vám vzkazuje, abyste šla. Dluh jste nezaplatila. Chalupa je od téhle chvíle jeho. Jezus, manko, a kam mám jít? Celou dobu o ničem jiným nemluvím. Aninko, mějte rozum. Na starý kolena škemrat u cizích o noclech. Oždibec chleba. Samotná ženská nemá v tom slzavým údolí pražádnýho zastání. A ten váš kolohnát, kdo ví, kde vzal ve světě za svý? Podejte mi ruku. Nemáte na vybrano? Ne, ani za zlatý telene. Musela bych před sebou plivnout, kdybych vzala za vděk tím, co se mi z duše protiví, jenom abych seděla na měkým. Však oni jsou ve vsi ještě dobrý lidi, který se neobrátěj k chudý vdově zády. A hon zažije, abyste věděl. I to by bylo, aby ne. Horzo, Honzíčku chlapče zlatej. Hele ho, lumpa, s holkou se tahá, místo aby mašíroval na Turka. Co tu zase chce ta nádhera, mámo? Dělej si, šprťouchlata, dělej. On tě přejde humor. Verbíři jsou ještě v sousední vsi. Stačí, abych se zmínil? A to by v tom byl čert. Jen ty moc čerty nevolej, aby tě nevzali za slovo. Nevyhrožuj, já mám pro strach uděláno. Uvidíme. Hej, vy dva, nestyďte se a pojďte sem dovnitř. Dobrý den. A teď ukažte, co umíte. Mariášku, raz, dva, tři, teď. Ratata, ratata. Roztrhnutý kačkata. Pane, to jsme to horská. Koriandr. Šelvandr. Rozšlápnul tam. Cukrkandr. Brr a brr. Audry mudry. Perpentikl. Všecko ven. Líčky, kde jste jo? Pomoc, čerti jsou mi v patách. Je pryč. Nezbyl po něm ani šust. Honzo, to jsou snad opravdovský čerti. V pekle je nechtěli, tak jsme je vzali sebou. A tohle je moje nevěsta, mámo. Já jsem Madlenka. A moje děvečko drahá, tak ty a Honzík. Mm-hmm. No to je mi nadělení. Taková návštěva a vestavení jak u snědenýho krámu. Nedělejte si starosti. Tak se alespoň u nás posaďte. Vlastně, Honzo, Honzíčku, naše chalupa už není naše. Jak tomu mám rozumět? Sedlák nám ji zabavil na zaplacení dluhu za krabičku. Když zabavil, tak zabavil. Aspoň tu nezůstaneme nikomu nic dlužný. Kam se ale všichni podějeme? Přestaňte plakat, mámo, a jděte honem zbalit do rance těch pár švestek, ať jsme brzo doma. Doma? Budeme teď doma v jednom mlejně. Chlapče nebohá, kde by jsme my chudáci vzali mlejn? Byl to mlejn strašidelný. Osvobodil jsem ho, tady od těch moulů. Jezus, manko to. Pojďte, paň maminko, pomůžu vám. A vy, čerchmanti, pomůžete mně. Naložíme na trakač nějaký to harampádí a hajdy do mlejna. Bez toho už šilháte hlady. Cestou pozbíráme pár hub a já vám udělám plotňák polívky. Juchajda! Tak, do díla. A zaspíváme si k tomu nějakou odporlaj. Ať nám jde práce hezky od ruky. Sluníčko už okuřuje malovanou fajku a na ráci pod kaštanem hrajou kalamajku. Zahraj
kdyby muzikanti za plucárek pívá, ať nám každej dobrej člověk na cestu zaspívá. Sluníčko už odchází spát za doškovou střechu, hvězdičky se rozsvěcujou lidem pro potěchu. Naschledanou lidi zlatí, mějte se tu hezky, přijeďte se k nám.